Ahoj, tak já vás tady dneska vítám. Nacházím se tady s kámošem Michalem. Ahoj. Prodejně Blueberry. Jinak Blueberry 3D Print možná znáte z našich videí. Je to náš totiž klíčový partner. Michal, já se to ještě jednou chci poděkovat. Michal vlastně jako prodejce tady a zástupce 3D Blueberry Printu nás vlastně od začátku mentoruje, koučuje, poskytuje nám vlastně zázemí. Dělá nám takový velký support, za to si děkuju já i ostatní členové tady naší skupiny. Michal teda představuji jako prvního z našich vlastně nejdůležitějších partnerů. Těch partnerů budeme dělat víc, ale Michal, protože je number one, tak vlastně bude první. Tak jo, Michal, zkus. Ahoj, teda já jsem ještě jednou Michal. Máme tady firmu Blueberry 3D Print na Komenského 19 v Žamovce nad Nisou, která se zabývá 3D tiskem. Je to ať 3D tisk klasický, 3D tiskárny na kvídle a doplňky i třeba pro modeláře nebo pro hráče deskových her, ať je to Warhammer nebo cokoliv jiného. Ale hlavně teďka jsme nabrali Warhammer. Tak, to jste udělali moc dobře. Já doufám teda, že jo, že jste udělali dobře, ale snad jo. A samozřejmě je to, ať je to 40K, ať je to Age of Sigmar, jo, a jsou to další produkty od Games Workshop. Tak Michale, prosím tě, ty jsi teda představil, co teď děláš. A mohl bys prosím tě našim divákům a lidem, co nás sledují na YouTube, představit, jakoby, jakou ty jsi nám vlastně učinil nabídku jako takový té naší core skupině, tomu Warhammer Nord, tak jestli bys to mohl udělat takhle ostatním lidem? Jasný, určitě rád, moc rád bych vám nabídnul. Když vezmu tadyhle některé produkty, vzal bych třeba tadyhle toho pro mechaniky Archeopter, tak jeho cena na Games Workshop v přepočtu na naše korunu vychází přibližně 2160 Kč. My jsme udělali na všechny produkty, které tady na prodejně najdete, nebo které i přes nás objednáte, slevu přibližně 18%, což vychází na nějakých 1797 korun. To už je slušný docela. Já si taky myslím, že docela dobrý. A samozřejmě pro naše velký zákazníky, tak máme ještě jakoby lepší slevu, že kdo nakoupí nad 5000 korun, tak jim dáme dalších 5% slevu. Takže vesměs, pak by tenhle ten model vyšel na nějakých 1707 korun, jo, oproti tomu Games Workshopu, kde by vyšel nějaký 2160 korun. To si myslím, že už pár stovek na ušetření na jednom modelu. Ale to je úplně super, dělá to vlastně Michal tím, že se snižuje jakoby svojí marži, je to normálně plátce DPH, takže on platí prostě všechno, co má, není to žádný jako překupník, prostě platí to, co má, a vlastně sobě snižuje marži na úkor jakoby nějakého teda zisku, ale zároveň zase jakoby tím rozšiřuje jakoby tady tu naši komunitu, která by se vlastně nemohla nikdy tak rozhodnout vlastně bez tady toho kroku, že on by teda sobě ubral a nám vlastně přidal Michale, tak? Ale tím, že prostě už jste se rozhodli do nějaké takové velikosti, tak už to vlastně Michal může dovolit jakoby dávat jakoby ostatním lidem, takže pokud vy budete chtít nějaký modely si koupit z jakéhokoliv sortimentu toho Games Workshopu, tak vlastně není vůbec problém se na Michal vlastně obrátit na nějaký tvůj e-mail, který bude teda pod videem. Určitě. Asi tam dáme možná i telefon. Můžete klidně telefon, nepřijde, ale SMSky. Tak, bude tam samozřejmě webová stránka, kde teda bude uvedený ceník. Není to úplně klasický e-shop, kde máte veškerý sortiment a předáváte se tam prostě do košíku, je tam prostě PDF-kovej adresář, kde máte prostě uvedený ty modely před slevou, respektive před tím, když to objednáváte objednávku před 5000 korunama a po 5000 korunách. Říkám to dobře. Je to tak, ale jenom bych doplnil, že v tom ceníku, co tam je to PDF-ko, tak nejsou tam úplně všechny modely, jo, protože workshop to má trošičku rozdělený, takže tam jsou modely, které my máme standardně buď to na obchodě, nebo je máme na objednávku přibližně do 5 dnů, ale samozřejmě jde objednat cokoliv z toho Games Workshopu, jo, protože to, co je, tam je jenom to, co není v tom ceníku, ale je na Games Workshopu, tak jenom ta pošta trvá přibližně 10 dnů. Jo. Games Workshop to má trošičku jinak upravený. Ale samozřejmě, pokud něco najdete na Games Workshopu a není to ceníku, není to, že by to tady nebylo. Je tady prostě úplně všechno. Nebo lze objednat. Takže úplně cokoliv, takže když to shrneme, cokoliv objednat, co je na Games Workshopu, doprava teda bude nějakou dobu trvat, 7 až 10 dní dejme tomu. Přibližně, no. A super cena k tomu. Já si myslím, tak Michale, ještě jednou děkuju takhle, jsem rád, že jsem naše kamarády představil a já doufám, že budu spokojený.